Dámy a pánové, slyšel jsem, že ještě pořád nemáte dost Resident Evil 2, a tak jsem se rozhodl vám tady hodit takovýhle kratší, teda doufám, že to kurva bude kratší, jestli to budu dělat 2 hodiny v kuse, jak se z toho asi zastřelím videjko, kde uděláme ještě jeden bonusový mod, který tady ve hře je předtím, než vyjdou ty DLCčka za týden. Takže, je tady totiž extra mod, jmenuje se čtvrtý přeživší. A tadyhle ten čtvrtý přeživší teda, protože přežil Leon, přežila Claire, přežila Sherry, tak čtvrtý přeživší je Hank, což je vlastně člen Alpha týmu jediný, který se odtamtud dostal z toho prvního týmu, který tam šel proti Birkinovi, proti tomu Mamrdovi nadopovanému Géčkem. Já jsem to dal předtím za 9 minut 46 sekund, je to dost stresující, je to pěkně hardcore, to ani nestihnu přečíst, protože se to loadne rychlejš než já, ale tady vůbec se dostanu do druhýho řádku, takže no, asi tolik k tomu. This is Nighthawk. Come in, Alpha. Alpha, do you read? Nighthawk, this is Hunk from Alpha Team. Man, I thought you were all wiped out. I've been trying I'm at point K-12. Need info on my extraction. Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh? My extraction point. Relax, Mr. Reaper. I'm headed toward the front gate of RPD. Pick you up there. Done. Takže co vy vlastně tady za pana Reapera, pana smrťáka Hanka děláte, je to, že se snažíte odsud dostat, nemáte na to časový limit, ale nemůžete po cestě vůbec nic sbírat. Máte tady omezený zásoby, máme jeho MP5, 32 nábojů, docela sračková, jako co se týče poškození. Klasickou broku, jednu tuhle tu pistoli, jednoho Lightning Hawka, pak tady máme 6 granátů, nožíček, brokovnice, magnum munice a tadyhle si ještě to zkombinujete, abyste měli víc nábojů do broky. Protože ta je mnohem lepší, mít víc nábojů do broky je mnohem lepší. No a máte tady jedno léčení jakožto shield, jeden další shield plus heal a jedno všechno a jeden first aid. A to je celý. A s tímhle musíte vydržet těch 10 minut, než se dostanete pryč, a je to masakr. No a hele, proč já to vůbec, co bych to vůbec nějak kurva popisoval, když vám to rovnou můžu ukázat. Tak jdem rovnou na to, že jo? Jdem. A už to tady leze. Už to začíná. Už mě chytají, dobrý, okamžitě chytnu tady hnedka na začátku. Začíná velice slibně. Ne, žádnej druhý grab. Běž Hanku. Pojď, tadyhle z toho tady. Takhle dropnem, protože nechci, aby mě tu voje bával ze zadu. Ty vole. Tak. Postupně je to horší a horší. Vy vlastně máte extraction point, vrtulník na vás čeká před tou policejní stanicí a my jsme tady dole u toho cable cartu před nestem. A celý to musíme proběhnout. To je docela na píču. Kde mám broku na 4? Jo, super. Na sersi pse, sorry, je mi to líto. Rychle. Dolů, tak, to je ono. Tak, tyhle si tady necháme, ty nás nezajímají, sprintujeme dál. Gotta go fucking fast. Tyhle si tady do kolínka, dropneme. Tyhle psi, aj. Další kolínko. Pojď, bacha na ty čokly. Tady je normálně strašný kotel totiž těch psů. Já tady zkusím juknout. Dobrý. O, to bylo docela nice. Kurva, to bylo docela nice. Jedem, moment, já si musím jak vypnout granát, to je teďko extrémně důležitý, abych tady měl ready granát. Na sersi, tebe nechci. Tebe tady budu muset asi, nevím, jestli tě musím dropnout. No, to asi nebylo nutný, ale jistota. Té debílek! Skvělý, teď jsem přišel po jeden granát. Což je pěkně na hovno. Protože tady je hodně zombíků, který potřebují se střílet. O, udělal jsem to brokou, no. Chtěl jsem si ji šetřit, ale co se dá dělat, že jo, kurva, fix ty vole. Už nemám fofry, tak mám prostě fofry. Píči, ale to bylo tak zbytečný teďko. Vyjebaná munice, úplně vyjebaná munice. Ale jeden. Pokračujeme, nezastavujeme. Tady teďko je tahle cesta otevřená, což nikdy jindy není. A je. Fat fuck. Tak. Já se chci nechat cítit od tohohle z toho. Pojď. Dobrý. Teď mu najeb tohleto, dej mu granát. Cool. A musíme zdrhnout. Do píči, tudy má. Běž. Ok, cool, to máme. So far so good.
může to být i horší, jo, zatím to ještě máme celkem v klidu. Já si nechám tu MP5, tu ještě budem potřebovat na jinačí enemáky. Moment, takhle z toho chci strefit jen co, budám tu hit, no to je mrtvé, seru na to, vole, stejně to tady probíháme. Do výtahu, do výtahu, do výtahu. Tak, dobrý, už se dostáváme do sídla. Celkem rychlý. Teď si to dám na první pokus. Do píči, jestli to dám na první pokus, to bylo velice nice, ale pochybuju o tom. Tak, mám ekipnutý granát? Jo, super, mám jeden jediný granát, co mi zbývá, co dává ještě damage. Ale to je všechno, co potřebuju, protože tady je hodně velká vstávačka, jak můžete vidět. Ale zase tady bude hodně velká lehačka. běž. Jdem, Hanku. Tak, přes laborky? Jo, stopro přes laborky. Kde mám Magnuma? Tady mám Magnuma. Budu potřebovat Magnuma. Tamhle totiž máme skurvenýho likra. Boom. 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 Mrtvej. Cože? Teď už mrtvej. Píčovina, jedna zasraná oslizlá svině. Tak. Jedem dál, ještě mám furt jeden náboj do téhle pistole, to využiju, na tebe mrdám. Na tebe taky seru, pane Wongu. Běž. Ono to není na čas, takže proč se ty vole vlastně honím? Protože to je lepší, hej, potom to aspoň, když jste vystresovaný, dáváte lepší výkon. Trefenej, tak. Tahle pistole je k hovnu. Zbývá nám 21 nábojů do broky, 10 do díglu, 3 zásobníky do MP5-ky. Počkat, tady to chce broku. Jistota je jistota. Běž, pojď. Nice. Bože bříku, už jsme v klidu. Garáž. Na garáži, koukám, že v garáži tady taky velká party. Jo, velká party. Do prdele, tohle to se nemělo stát. Moment, co já udělám je, že si aktivuju ten shield. A tady je budu muset dropnout, protože tahle garáž se strašně debilně prochází s těma sráčema všude. No, 3 broky, no, 3 broky jsem vyjebal. Mohlo to být lepší. Tady vidíte toho sráče. To tady dropneme. Ty kurvo, jedna spíčená. Heal. Heal. A pokud máme ten modrý efekt ještě, takže dobré. Likr nám nedá druhou jebu. Nice. 16 nábojů do broky. 9 do díglu. Ejejejejej, tohle není dobré, to není dobré. Pojď. Tak. Samozřejmě, nemůže to být tak jednoduchý, že jo, ten útěk za Hanka. Protože, jo, Mr. X. Další Mr. X. Za Hanka by to bylo moc jednoduchý, kdyby se neobjevil, že jo, pan Klobouček. Dělej, pojď, píčo. Pojď sem. Já jsem Mr. Smrt a já dokážu utíct všem tadyhle s těm průserům. Dobře, ok. Ne tak úplně všem, jak to vypadá. Běž. Ty koko, to mě prostě nechal projít. Díky, pane X. Ty vole, díky. Pane X je takovej moje srdcář, takovej pozitivní cápek, mě to prostě nechá projít. Jsi mi měl sejmout, měl jedinou práci tady, ale ne, nechal mě projít. Běž. Do píči. Takhle se jich trochu víc. No tak, ty svině! Prosím. Běž. OK. Ještě to není úplně ztracený. Tohle si to proběhnu. Ty ve mně ta hra neběží normálně na 60 fps, do prdele, co jsem s tím udělal? Ty kurvo, no tak ten vydržel dost. Píči do píči, pane Wongu, ne! Proč to běží tak strašně špatně? Teď zrovna potřebuji, aby to běželo dobře. Dělej, jasně, ještě likeři, to nám tady kurva chybělo. Pojď. Tak, já si teďko dám tenhle ten heal, zkombinovaný ještě s jedním tím. Ještě s jedním shieldem. Budu to potřebovat. O ne. To je blbý. O. Dobře. Pojďte, běž. Zabodni to do něj a proběhni ho. Vyser se na všechno ostatní. Nice. Kolik máme? 18 nábojů. Potřebuju 26 nábojů. Potřebuju ten zásobníček. Potřebuju ho na tadyhle tu pasáž. Pan X už tady dupe za mnou další, protože tady jsou ještě tyhle ty svině, jasně, že tady musí být play, když to potřebujete mít proběhnutý co nejrychlejš, to vám si stejně daj. Tyhle otravný, zelený, kurvy. Dobrý. Tak. Fuh, to jsme tu nahoře. Jasně, že to tady vole, o, ne!
To je taková sračka, tohle probíhání těma dveřma, fakt normálně, trash, absolutní trash. Jasný, dropněte mi tady na hlavu, idioti vyjebaný. 8 nábojů, 9 do dýglu, to ještě dáme, to ještě dáme, to ještě dáme, to ještě dáme, to ještě dáme. To dáme hochu, to dáme pane hochu. Tak. Na tuhle tu uličku tu budu potřebovat, aby mi tu chviličku, abych měl trochu času, kde je on? Už jde. Tak pojď, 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 pojď. Nice. Znova. Klekni si. Klekni si. Kleknul si? On si neklekne. Prosím. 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 Dobrý, dobrý. Pojď, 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 pojď. Tady to musíme prostřílet, protože tady je jak sraček a už nemůžu tady si dovolit další greby. Nice, máme to. Počkat, 10 urima. Jo, 10 urima, super. Teda... Jo, 10 urima. Tady to je zablokovaný vpravo, takže musíme vlevo, 100%. Ježiši, ještě tahle mrtka, zapomněl. Prosím, proč? Pojď, pojď! Nice, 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 nice. 7 nábojů do broky. 7 nábojů do broky, 8 nábojů do MP5, to je fakt ty vole, ta munice. To je úplně v prdeli, ale... Ještě to nevzdám, zkusím to proběhnout s těma 7 nábojema. Tadyhle si to trošičku shitfest. Je tady ten velký, jo jo, je tady ten velký. Pojď, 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 pojď. To je dobrý, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Tak. Už tu skoro jsme mrtvoli, flicker. Píči, tady je fakt sranda, vole, tady se člověk nenudí. Takový funhouse, opravdu. OK, máme 3 flashbangy, 1 heal a 7 nábojů do broky. A to je úplně všechno, co máme. Už jsme skoro venku. Chybí proběhnout to nádvoří. To je poslední, co potřebuji proběhnout. Tohle to nádvoří a je to doma. Řekni mi, že to zvládnu. Pojď, jasně. Tady jsou ty zelený kurvy. Běž! No tak, no tak, no tak, no tak. Rozstřel mu to, rozstřel mu to. Dobrý, běž, sprinti, sprinti. Prosím, Hanku. Prosím, Hanku. 5 nábojů do broky. Ježiši, tady jsou ještě ty vole, tyhle sty. Dělej, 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 dělej. 2 náboje do broky. Tyhle oběhnu na ty seru, mrdám je. Pojď, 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 pojď doleva. Kokot, jsem u tý brány. Mám to. First fucking try. Oh yeah! Why'd you come back? I wanted to meet the Grim Reaper. Jedenáct minut a 20 sekund. To je pěkně trapný čas, předtím jsem to dal líp, ale teďko jsem se zdržoval s tím vysvětlováním, takže to je to, co mi ubralo tadyhle z ty drahocený minutky. No, důležité je, že to je na 10 minut kvůli YouTube reklamám, to je jasný, to ví všichni. No a tohle je čtvrtý přeživší. Potom je tady ještě Tofu přeživší, což... Ne, nedělám si prdel. Hrajete za kus tofu s čepičkou a nožem. A jediný, co máte v inventáři, jsou nože. Máte jich plný inventář, musí to proběhnout a ty zombíci z vás ukusujou kousky tofu a vy se nemůžete léčit. No vlastně máte tam heal nebo dva. A musíte proběhnout to samý, jenom s nožema, za tofu. Japonci prostě, prostě Japonci, ok, Capcom, hej, já k tomu není co víc co říct. Zkoušel jsem to, je to těžký jako prase a nedal jsem to. A myslím si, že to už ani nemusím ukazovat, protože to už je jako, to už je prostě divný. Každopádně dámy a pánové, tohle je poslední epizoda z Resident Evil 2, děkuji moc, koukal jsem, že ta finální epizoda za Claire, ten konec, tak je to zase v trendech, někde na 10. místě, šílený. Čili děkuji moc, tohle to teda byl Hank mod a to je vše, uvidíme se teda 15. nebo 16. protože ono vychází Metro a Far Cry, takže budu mít dvě série, ještě k tomu, jestli vyjdou ty krátký příběhy tady do Residenta, no bude toho trošičku hodně, ale pokusím se to nějak odtočit, aby to tady bylo. Každopádně děkuji moc, pokud se vám video líbilo, palec nahoru, samozřejmě v popisku Instagram a všechny tyhle ty věci a uvidíme se zase u další části u těch free DLC. Do té doby, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar.